Hello, I'm Ilona, and we are in Chit 1. And today we'll be doing My Friend is a Monster, part 2. Tady vidíte jedničku. My dneska budeme dělat dvojku. My si nejdřív ale zopakujeme, co se stalo v prvním díle. Do you remember? Pamatujete si to? Yes? Okay. So, who's this? It's Ellie, yes. And who's this? It's Sam. And what's the name of the dog? The dog is Digger. Okay. And what's this? What is Sam reading? Such the Sam. He's reading a comic. A comic. Comics. Mm-hmm. Okay. And what's the title of the comic? What's the title of the comic? Jaký je titul toho komiksu? The Monster. Yes, The Monster. Okay. Uh-huh. Tak, oni se nám tady seznámili. A potom Digger utekl, protože něco ucítil. Aha. Where is Digger running? Kam běží Digger? Look. To a cave. Do jeskyně. Yes, he's in the cave. Okay. And who's in the cave? Kde je v té jeskyni? Who's in the cave? A monster. Yes, a monster. Okay, so now part 2. My friend is a monster, part 2. My si to nejdřív pustíme, pak si to přeložíme. Listening 14. Class book, page 13. My friend is a monster. Part 2. Help! A monster! Help! A boy and a girl! Stop, Sam! Look! Hello. What's your name? I'm Bloop. What's this, Bloop? My comic. Look, this is my comic. End of part 2. Tak, my si teďka přečteme spolu a přeložíme si to. Help, a monster. Pomoc, příšera. Zkuste to přečíst. Help, a monster. Help, a boy and a girl. Pomoc, kluk a holka. Čteme. Help, a boy and a girl. Stop, Sam. Zastav, Same. A čteme. Stop, Sam. Look. Podívej. Look. Hello. What's your name? Ahoj, jak se jmenuješ? And now you, teď vy. Hello. What's your name? I'm Bloop. Jmenuji se Bloop. I'm Bloop. What's this, Bloop? Co je toto, Bloope? What's this, Bloop? My comic. Můj komiks. Čteme. My comic. Look, this is my comic. Podívej, toto je můj komiks. Look, this is my comic. Okay, and now
Why is Bloop scared? Scared znamená, že se bojí. Proč se bojí Bloop? Why is Bloop scared? Koho tam vidí? Vidí Sama a Ellie. And why is Sam scared? Proč se bojí Sam? Protože vidí Bloopa. OK. And now look at Sam's comic. Sam's comic. Samův comics. What's the title of Sam's comic? What's the title? The Monster. OK. And what's the title of Bloop's comic? The Boy. So, Bloop is scared of the boy. Bloop se bojí kluka. And Sam is scared of the monster. Sam se bojí příšery. Now I ask you, teď se vás zeptám. Are you scared of the monster? Bojíte se příšery? Yes? No? Maybe. A little, trošinku, a little maybe. OK. Tak, jediný, kdo se tam nebál, byl kdo? Kdo se tam nebál? Who wasn't scared? Kdo se nebál? Ellie. Yes, Ellie. Protože řekla, stop Sam, zastav Samé. Ona viděla chudáka Bloopa, jak se tady klepe strachy. A tak se rozhodla, že se s ním seznámí. Řekla tomu Samovi, aby se podíval. Look na toho chudáka Bloopa, jak se nám tady klepe. A Ellie se pustila do seznamování. Jak se seznámíme? Tady to vidíme na čtvrtém obrázku. Ellie říká, hello, what's your name? I'm Bloop. A Bloop už se nám tady usmívá, už se nebojí, protože Ellie byla přátelská. He's smiling, směje se, he's smiling. A pak až teda zjistili, že tam má toho, ten komiks s názvem Boy, The Boy. Did you like it? Líbilo se vám to? Yes? Tak ještě jednou si to přečteme společně. Takže čteme, čtete se mnou. Help! A monster! Help! A boy and a girl! Stop, Sam! Look! Hello, what's your name? I'm Bloop. What's this, Bloop? My comic. Look, this is my comic. Okay, and now please open your activity book. Your activity book, page 13. Okay. And there is the first exercise, exercise 7. Najdi předměty a napiš je. Tak, máme je psát tady na tyhle ty řádečky. How many objects? Kolik jich tam bude těch předmětů? Six. Six objects. Yes, and the first is a door. Door. Can you see a door? Yes, I can see it here. Okay. And now another five. Teď dalších pět. One, two, three, four, five. Okay, what can you see? I can see number two and it's... Tell me, řekněte mi, co to je, přemýšlíme. Yes, it's a desk. Okay, so number two is a desk. So please take your
pen or pencil. I've got a pencil, já mám tušku, and write it here. A desk. Okay. Now have a look at number three. Number three. What's number three? Do you know it, Vita? Yes, it's a window. So I write it here. A window. Yes. What's number four? Number four. Have a look at number four. Number four is, yes, a table. Number four is a table, so write it here. A table. Number four is a table. What's number five? Have a look at number five. It's here. And it's a tick-tock, tick-tock. What's this? Yes, it's a clock. So write a clock here. Okay. And the last one, poslední, number six. Number six, so have a look at number six. What's this? Yes, it's a chair. A chair. A chair. Okay. Well done. And you can color the picture. Můžete vybarvit ten obrázek, tak aby jsme jednotlivé ty předměty rozeznali. Okay, and now exercise 8. Nakresli populárního zpěváka a doplň odpovědi. Tak, a vy si budete hrát tady na ty reportéry. Takže tady někoho nakreslíte a odpovídáte na otázky. Přečteme si ty otázky. What's your name? Jak se jmenuješ? A odpověď, která bude začínat, jmenuju se a vy si vymyslíte jméno. Tak já tady píšu, jmenuju se my name's. My name's. Moje jméno je. A tady dopíšeme to jméno. Vy si tam vymyslíte vlastní. Tak, jdeme dál. How old are you? Kolik máš let? Tak, ta moje postava, kterou tam budu mít, tak ta bude mít třeba stejně jako já. Takže já napíšu I'm. A vy tady napíšete to čísílko. Zkuste psát ty čísla, které vy umíte a zkuste to psát slovem, jo? Aby jsme trénovali ty čísla. Ale já napíšu svůj věk, ať to teda víte, i když už jsem docela stará. I'm 40. To je 41. I'm 41. Mám 41. Ale vy tam napíšete to svoje, co tady budete mít. Tak. What's your favorite color? Jaká je vaše oblíbená barva? A vy tu větu musíte začínat. To je. Takže vy napíšete. It's. A název barvy. Třeba it's red. Nebo ta stejná odpověď by mohla být ještě dlouhá, ale to by se nám tady sem nevlezlo. My favorite color is red. Ale vy úplně klidně můžete napsat it's red, to je červená. Tak, to jsou všechny tady ty dotazy, se dívám. So, that's all for today. Bye bye and see you later.